obecná rozprava byla ukončena. Takže, tak, mám tady v prezidiálce napsáno, že byla ukončena. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji. Pan předsedající to tak řekl, ale já jsem vystoupila ještě v průběhu schůze na mikrofon, že nebyla ukončena, protože jsem požadovala informaci o tom, co na tento návrh říká pan ministr zahraničních věcí, který tady nemohl být z objektivních důvodů, protože je indisponován, tak nemohl tady být, nebo alespoň, aby na to reagoval pan premiér, případně, aby na to reagoval pan zpravodaj. Pak tady ke konci toho jednání byl trošku zmatek, pan předsedající, byl to Petr Fiala, řekl, že rozprava je ukončená, ale já jsem se přihlásila, že není, že ještě skutečně bych chtěla, abych ten prostor na tu odpověď dostala, takže jsme se dohodli, že obecnou rozpravu jsme neukončili. Pane místopředsedo. Tak já mám tady poznamenáno, že jsme ji ukončili, tak prosím. Ale samozřejmě může vystoupit někdo z ministrů a opět ji otevřít, že? Skutečně v závěru toho projednávání tady byl zmatek dokonce několikanásobný a může být rozdílná interpretace, jestli byla ta rozprava ukončena nebo ukončena nebyla. Já bych proto požádal kohokoliv ze členů vlády, ano, aby vystoupil a znovu otevřel obecnou rozpravu a dostaneme se tady z tohoto bodu velmi, nebo z toho problematického místa velmi jednoduše. Děkuji. Tak já, tak prosím, pane poslanče, ano, to jsem navrhoval, že je to elegantní řešení, tak pane poslanče, prosím, pane předsedo Kalousku. Dámy a pánové, prosím o pochopení, ten zmatek jsem způsobil já. Možná si řada z vás vzpomene, že jsem v 18.45 požádal před závěrečným hlasováním o 20 minut přestávky po ukončení obecné rozpravy. Formuloval jsem to pravděpodobně tak nešikovně, že předsedající tu přestávku vyhlásil hned a já jsem ji chtěl až po ukončení obecné rozpravy, tím pádem se nedostalo na ty, kteří ještě v obecné rozpravě vystoupit chtěli. Je to prosté nedorozumění. Já prosím o velkorysost, aby mohli vystoupit ještě ti, kteří se přihlásili do obecné rozpravy. Děkuji vám. Tak, děkuji. Je to samozřejmě na ministrovi, zdali nám tedy otevře rozpravu. Já myslím, že je všeobecný konsenzus, ale jestli by tedy někdo mohl říct jedno slovo. Ale záleží to na vás, já tady samozřejmě jsem jenom to, abych moderoval schůzi, já nechci nikoho samozřejmě k tomu vybízet. Pěkné odpoledne. Tak, děkuji, pane ministře, takže máme znovu otevřený. Tak, máme znovu tady otevřenou obecnou rozpravu a já se tady táži, kdo je do ní přihlášen. Tak, ano. S přednostním právem, ale ostatně nikdo další není přihlášen. Pan předseda Stanjura, prosím, máte slovo. Tak, máme několik připravených příspěvků, ale můžem to vyřešit elegantně. Já teda navrhuji, abychom projednávání tohoto bodu přerušili do příští schůze poslanecké sněmovny. Děkuji. Pardon, ještě jednou, protože tady pan místopředseda Pikal na mě hovořil zrovna. Takže přerušení schůze. Tak slyšel jsem komentář, že to za dobrotu na žebrotu, tak ono tak úplně není. Můžeme o tom ještě 8 hodin debatovat dnes a zítra, pokud máte zájem, není žádný problém. Já jsem chtěl uvolnit místo pro projednávání dalších bodů poslanecké schůze, takže to je, já bych řekl, vstřícný návrh, není to žádná pomsta. Ten návrh by mohl totiž přednést i po ukončení rozpravy s přednostním právem a před závěrečným hlasováním. Ten návrh, jestli zazní nebo ne, nezávisle na tom, jestli rozprava bude nebo nebude otevřená. Já chci dát prostor pro projednávání dalších bodů, ale nemusíme, samozřejmě sněmovna se rozhodne, pokud ne, tak bude pokračovat rozprava. Děkuji. Tak, mám tady tedy žádost od teda Vojtěcha Filipa za navrhovatele, dáme mu tady prostor a následně paní poslankyně Černochová. Tak, já... Takhle, já bych dal tedy hlasovat okamžitě o tom procedurálním návrhu, ale tak... No, já myslím, že mám stejné přednostní právo, jako mám předseda klubu ODS. To máte, ale měl bych hlasovat bezprostředně. Já samozřejmě nebudu komplikovat řídícímu jeho práci, jenom chci říct, že pokud chcete obstrukci, prosím.
Tak, přistoupíme tedy k hlasování o procedurálním návrhu, tedy bezprostředně. Tak, máme tady návrh na, návrh na přerušení bodu do příští schůze. Takže já myslím, že není potřeba, abych svolával poslance, jsme tady celkem v počtu, žádost o odhlášení nevidím, takže přistoupíme ještě, ano, žádost o odhlášení, takže odhlásíme všechny poslance, žádám vás o přihlášení vašimi hlasovacími kartami a ještě jednou zopakuji návrh, o kterém budeme hlasovat, a to je přerušení bodu do příští schůze. Zahajuji hlasování, kdo je pro přerušení, zdvihněte ruku a stisněte tlačítko. Kdo je proti přerušení, zdvihněte ruku a stisněte tlačítko. Tak, návrh hlasování číslo 104, přihlášeno 130 poslanců, pro 33, proti 12, zdrželo se 94. Návrh na přerušení byl zamítnut. Budeme tedy pokračovat projednávání a s přednostním právem se tedy hlásí pan předseda Filip a následně paní poslankyně Černochová. A já předávám řízení schůze. Děkuji. Vážený pane předsedající, členové vlády, paní a pánové, tak samozřejmě je možné, abychom postupovali vůči tomuto zákonu obstrukčním způsobem. A já přitom, když pominu to, že ten návrh zákona je poměrně jednoduchý a že tedy i ta 90 byla na místě, připomínám, že i minulá vláda ho navrhla projednávat podle paragrafu 90 odstavec 2 a tu diskuzi jsme několikrát vedli, tak já pro vstřícnost vůči těm, kteří chtějí diskutovat, respektuji to, že tady padl návrh na prodloužení doby a klidně pro něj budu hlasovat. A jestli chceme tu debatu vést, můžeme ji vést způsobem, který je adekvátní parlamentní debatě. To znamená ve výborech, protože bude probíhat řádné jednání ve výborech, druhé čtení, třetí čtení a tu diskuzi povedeme jistě na různých fórech. Pokud se někdo rozhodne pro obstrukci, je to součást parlamentní práce, každý si může v tom případě sám vyhodnotit, jak se bude na to dívat česká veřejnost, protože to je samozřejmě věc, která zajímá občany České republiky, jak podnikatele, tak ty zaměstnance, protože jde o ekonomické zájmy České republiky. Chápu, že někoho ty ekonomické zájmy nezajímají a jako vstřícný krok znovu říkám, že klidně budu hlasovat o prodloužení lhůty k projednání, ač to nevidím jako potřebné, o 20 dnů. Takže to je od navrhovatelů vstřícný krok vůči tomu, aby tady neprobíhala parlamentní obstrukce. Tak já děkuji panu místopředsedovi, dobrý večer všem a nyní paní poslankyně Černochová. Děkuji, pane místopředsedo. Já bych chtěla znova zopakovat to, co jsem tady říkala včera a co si myslím, pane místopředsedo poslanecké sněmovny Filipe, prostřednictvím pana místopředsedy Pikala, že to není o obstrukci. Já jsem včera přerušení nenavrhovala. Předpokládala jsem, že ti kolegové, které jsem tady vyzývala, aby vystoupili a řekli nám názor pana premiéra a řekli nám názor pana ministra zahraničních věcí Stropnického, takže nám ten názor sdělí. Jak tady víme všichni, tento návrh dostal z vlády stanovisko neutrální. My nemáme šanci se z žádných webových stránek z ničeho dozvědět, jak kdo hlasoval. Včera jsme tady přes 3 hodiny diskutovali Sýrii. Několikrát tady zazněly slova, zazněly věty o Iránu. Dneska ráno jsme měli společný výbor pro obranu a zahraniční výbor, kde jsme opět téměř 2 hodiny diskutovali o Sýrii. I tam zazněl Irán jako jedna ze zemí, která stojí na té druhé straně, na té straně, která se nějakým způsobem v tuto chvíli proti vymezuje, staví proti tomu, co je v zájmu
Evropské unie, nebo obecně řečeno, co je v zájmu naší transatlantické civilizace. My jsme tady diskutovali včera záležitost, která se týkala Sýrie i v souvislosti s tím, jak se k tomu v minulosti stavěla americká administrativa. Byl tady několikrát zmiňován prezident Obama, bývalý prezident Spojených států amerických, který v tom roce 2015 signoval tu dohodu těch 5 nebo 6 zemí. A stejně tak dnes jsme připomínali některé působení v těchto mezinárodně politických otázkách pana Obamy ráno na tom společném výboru, kdy pan premiér má na to jasný názor, na to působení pana Obamy. I pan premiér, nejenom kolegové z lidovecké strany, jak tady včera jasně zaznělo od pana poslance a předsedy poslaneckého klubu KDU-ČSL Bartoška. Takže skutečně to není vůbec o tom, že bych tady chtěla obstruovat, že bych nechtěla dostat do projednání tyto body, ale mě by skutečně zajímalo, jak se k tomu staví premiér a ministr zahraničních věcí. Protože není to žádná tajná informace, dočtete se ji i na zahraničních serverech, že prezident Donald Trump přemýšlí, uvažuje, avizuje o tom, že by se tato dohoda měla v dohledné době vypovědět. Takže co chceme jako Česká republika? Chceme teďka dávat do legislativního procesu něco, co bude v rozporu s tím, co třeba v tomto ohledu, na co se tady odvoláváme, že platí? Nestálo by skutečně za to vyčkat toho rozhodnutí Spojených států, které by mělo být v dohledné době i s ohledem právě na to, co jsem tady zmiňovala před chvílí, a to s ohledem na Sýrii, tak předpokládám, že by to rozhodnutí ze strany americké administrativy mělo být co nejdřív. Takže to není o tom, že bychom tady navrhovali přerušení do září nebo přerušení do konce roku. Pan předseda poslaneckého klubu ODS, pan Stanjura, navrhl přerušení do příští schůze. Jestli na příští schůzi nebude postoj změněn, budeme se o tom znovu bavit, ale já předpokládám, doufám, že na příští schůzi, pokud by k tomu přerušení došlo, že už bude zdrav a v plné síle pan ministr zahraničních věcí Stropnický, aby nám řekl, co jako ministr zahraničních věcí, co to pro Českou republiku v případě, že by toto bylo schváleno, co to bude znamenat. Stejně nám řekne premiér této vlády, co to bude znamenat pro Českou republiku i z jeho pozice, z pozice premiéra, z pozice země, která na úrovni premiéra, vlády, prezidenta České republiky je jednou ze zemí, která se velmi zásadním způsobem, a já jsem za to ráda, staví za Izrael a myslím si, že z hlediska těch mezinárodních vztahů, že skutečně si tímto můžeme způsobit veliké problémy bez ohledu na to, co udělá nebo neudělá americká administrativa. Dovolte mi tedy požádat vás ještě jednou o přerušení. A pokud tady třeba zítra bude pan premiér, protože v dopoledních hodinách projednáváme normální body, tak to přerušení já navrhuji do doby přítomnosti pana premiéra, tak, aby mi odpověděl na tu otázku, co to způsobí jemu jako představiteli naší vlády, případně jestli tady bude pan ministr obrany, nebo jestli stanovisko, teda ministr zahraničních věcí, případně jestli stanovisko ministerstva zahraničních věcí může tlumočit někdo jiný. Já jsem dokonce včera ani netrvala na tom, že mi na to musí odpovídat pan Babiš nebo pan Stropnický. Já jsem žádala zpravodaje, pana kolegu,
aby tedy on zjistil, jaké to stanovisko je. Opravdu tady nejde o obstrukci, tady jde o to, abychom se vyhnuli nějakému diplomatickému fópa a abychom měli jasno, co se ve chvíli, kdy tuto normu budeme postupovat dál, tak co se bude dít. Takže navrhuji procedurálně a prosím vás o podporu přerušení tohoto jednání do přítomnosti pana premiéra, případně přítomnosti pana ministra zahraničních věcí, případně sdělení informace za pana premiéra nebo za pana ministra, co si tito dva klíčoví aktéři naší zahraniční politiky o tomto návrhu zákona myslí. Děkuji. Tak já jenom, abych si to vyjasnil, tak je to návrh na přerušení tohoto bodu do doby přítomnosti premiéra nebo ministra zahraničních věcí nebo sdělení jejich stanoviska. Chápu to dobře. Dobře. Víme všichni, o čem se bude hlasovat. Já se dívám do sálu, jestli jsou nějaké zásadní námitky. Nevypadá to, takže v tom případě bych za odhlásit, tak já zruším hlasování. A odhlásím vás všechny. Nevím, co to neproběhlo. Odhlásím vás znovu. A. Už. Tak prosím o přihlášení. Tak až se nám to ustálí, tak budeme hlasovat o přerušení bodu do přítomnosti premiéra, ministra zahraničních věcí nebo vyjádření stanoviska vlády. Tak a já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro přerušení. Kdo je proti? Tak v hlasování číslo 106 bylo přítomno 115 poslanců, pro hlasovalo 41, proti 12, návrh byl zamítnut, takže budeme pokračovat v jednání, já vám děkuji. Mám tady omluvenku, předseda klubu ODS Stanjura se nám omlouvá do konce jednacího dne, řekl bych z procesních důvodů. A jako prvního tady mám s přednostním právem přihlášeného pana předsedu Kalouska. Prosím. Děkuji za pozornost. Pane předsedající, dámy a pánové, prosím, nejprve mi dovolte dvě sice velmi vážně míněné, přece jenom lehce odlehčující poznámky. Tou první poznámkou je reflexe toho, že vláda má neutrální stanovisko. Na základě diskuzí, které jsme tu prodělali o podobných tématikách, si to představuji asi tak, že vláda ve středu zaujala stanovisko souhlasné, ve čtvrtek své stanovisko drtivě popřela a zaujala stanovisko negativní, v pátek se nad tím zamyslela a zaujala stanovisko neutrální. Tohle je totiž, a teď si nedělám legraci, tohle je zahraničně politická strategie české vlády. A je to smutné, a je to smutné zejména pro budoucnost České republiky a našich dětí, protože nás prostě nikdo nebude brát vážně, pokud česká vláda postupuje tak, jak postupuje, a ona tak bohužel postupuje. Druhá, ta mírně odlehčující poznámka týká se nepřítomnosti pana ministra zahraničních věcí. Já jsem si přečetl, že má problémy s páteří, což není tedy žádná nová informace, to všichni víme dlouho, jenom nevím, proč se to prezentuje jako zdravotní problém. Ale pevně doufám, že pan ministr zahraničí, anebo někdo, kdo ho může plnohodnotně zastoupit, se mezi nás dostane. A teď po těchto dvou poznámkách mi dovolte jednu informaci, o které se domnívám, dámy a pánové, a proto jsem vystoupil.
že řada z vás ji nemá, protože je opravdu čerstvá. Dovolte, abych vás informoval, že dnes byl den armády Iránu. Dnes Irán slavil den armády, což je u nich velmi významný svátek. A v Teheránu byla obrovská vojenská přehlídka. A na té vojenské přehlídce dnes, já jsem to zachytil ve The Economist, ale už to najdete i na některých českých serverech. Je to opravdu několik minut čerstvá informace. Dnes v Teheránu pan prezident Hassan Rouhani při příležitosti té vojenské přehlídky řekl, a teď bych rád citoval přesně, říkáme světu, že budeme vyrábět nebo si opatřovat jakékoliv zbraně, které budeme potřebovat, a nebudeme čekat na vaše svolení nebo dohodu. Řekl dnes iránský prezident celému světu, tedy i nám. Nám, kteří projednáváme návrh tohoto zákona, nám to vzkázal. To jsou velmi silná slova. A v zájmu budoucnosti bezpečnosti České republiky doporučuji tato silná slova brát velmi vážně. Já nepochybuji o tom, že se to Iránu za jeho petrodolary podaří. Ty zbraně si pravděpodobně opatří. Ale v rámci naší příslušnosti ke svobodnému světu je prostě absurdní, je to vyloučené, aby se na tom Česká republika podílela. Já vím, že předkladatelé tohoto návrhu se odvolávají na podpis dohody z roku 2015 pana prezidenta Obamy se 6 velmocemi, kteří se dohodli na utlumení jaderného programu Iránu, ale také víme, že ono se od té doby nic moc nestalo. A víme, že naši spojenci Francie a Velká Británie chtějí žádat o přitvrzení embarga vůči Iránu, jeho raketovému a jadernému programu. A víme, že prezident Spojených států má na stole návrhy k tomu, aby revidoval onu dohodu z roku 2015, která bohužel není naplňována. Prostě od toho roku 2015 se ta situace změnila. Změnila se radikálně. A tím posledním bodem je to dnešní prohlášení, dnešní, dámy a pánové, pana prezidenta Rouhaniho. On nám řekl, trhněte si nohou, kašlu na dohody. Já si ty zbraně proti vám opatřím. To dneska zaznělo. A vy opravdu chcete posílat zbraně zemi, která nebude váhat zařadit Českou republiku mezi své cíle? To opravdu jste schopni udělat? Vy jste schopni to poslat vůbec do druhého čtení a jste schopni o tom přemýšlet? A nebo chcete být vlastenci, promiňte, já to slovo nerad používám, radši ho ponechávám SPD, ale nebo chcete být raději vlastenci a chcete říct zemi, která nám jde po krku a která přemýšlí o tom, jak po nás pošle rakety, no těm opravdu dodávky k jejímu jadernému programu nepošleme. Takže jako máme teď dvě možnosti a já dávám ten návrh po třetí. Buď to teď ještě přerušíme a počkáme informací věcí příštích, protože pan prezident Rouhani to řekl dneska. A když to budeme projednávat na příští schůzi, budeme mít pravděpodobně více informací. A bude to celkem korektní a férové jednání. A nebo to ještě dneska zamítneme. Ale jestli to propustíme do druhého čtení, s úvahou, že vůbec jsme ochotni o tom přemýšlet, jak budeme zásobovat svými dodávkami jaderný program zemi, která je připravená nám jít po krku, tak jsme vlastizradci.
Děkuji za pozornost. Já děkuji. Chtěl bych se ujistit, jestli zazněl návrh na přerušení, nebo ne. Tak já jsem tedy zaznamenal návrh na přerušení do příští schůze. Já vím, ale je jiný tenhle návrh než ten předchozí, takže budeme hlasovat znovu. Chceme odhlásit, nebo jsme všichni tady? Já myslím, že jsme všichni tady. Tak. Já zahajuji hlasování o přerušení bodu do příští schůze. To bylo meritorně o jiném přerušení. Já se omlouvám, chápu, že někteří proceduralisté by zcela oprávněně mohli protestovat, takže prosím, dávám návrh, aby byl tento bod přerušen do příští schůze prvního týdnu zasedání do středy 15.05. Tak já děkuji za jasné přednesení návrhu. Mám tady žádost o odhlášení, takže vás odhlásím. Prosím, přihlašte se znovu kartami. A až se nám počítadlo ustálí, což se stalo teď, tak já... Pořád? Už. Zahajuji hlasování o přerušení tohoto bodu podle návrhu pana poslance Kalouska. Ptám se, kdo je pro, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Děkuji. Takže v hlasování číslo 108 bylo přihlášen přítomno 136 poslanců, pro bylo 39, proti 11, návrh nebyl přijat. Já tady mám jiná přednostní práva v tuhle chvíli a mám tady i faktické poznámky, takže budeme pokračovat v rozpravě. Nejdřív s faktickou poznámkou pan poslanec Třešňák, ale byla tady ještě paní poslankyně. Poslankyně Adámková první, tak prosím to. Dvě minuty, paní poslankyně. Děkuji za slovo, pane předsedající, dámy a pánové. Velmi si vážím všech, kteří dlouho pracují, doufám, že podle svého nejlepšího vědomí a svědomí na blahu naší země. Ale prosím pěkně, držme se základních lidských kautel. Nehodnoťte zdravotní stav svých spoluobčanů, nepatří vám to a myslím si, že všichni se můžeme dostat do takové situace, že budeme u lékaře. Nikdo z vás, prostřednictvím pana předsedajícího, nevíte skutečný zdravotní stav, který u pana ministra je, čili nehodnoťme ho. Opravdu by potom měli pravdu ti lidé, kteří tvrdí, že si neváží politiku. A to by mě mrzelo. Děkuji. Tak já děkuji a nyní prosím s faktickou poznámkou pan poslanec Třešňák. Tak hezký podvečer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já se pokusím rychle zareagovat na ten emotivní výstup pana poslance Kalouska, byť hned na začátek musím předeslat, že se určitě nezastávám toho návrhu KSČM a doufám, že ten zákon bude platit tak, jak platí tuším od roku 2000. Nicméně bych chtěl pouze připomenout to, že pokud by byl puštěn do druhého čtení, s čím například osobně souhlasím, a to i z důvodu, které zde včera uváděl pan poslanec Peksa, a to právě, aby se rozdiskutovalo to, jak je tato věc například harmonizována v rámci celé Evropské unie. A to je například ten reexport skrze další zemi Evropské unie, například do Íránu. A další věc, kterou bych chtěl připomenout, pokud mluvíme o stabilitě toho regionu, tak sice je to kousek vedle, není to tedy teokratická republika, nicméně je to autoritářský režim s podporou vahábistů, a do tohoto režimu vyvážíme například zbraně a zbraňové systémy, a to i přesto, že například podporuje frontu Al-Nusra, například zrovna v Sýrii. Takže myslím si, že
toto by se mělo rozdiskutovat ve výborech, přestože doufám, že tento původní zákon zrušen nebude. Takže tímto jenom reakce na tu demagogii pana Kalouska, ať nám nepodsouvá to, že pokud toto bude propuštěno dále do výborů, že tím chceme podpořit export zbraní. A ještě připomenu, ten původní zákon se týkal v tom roce 2000 exportu vzduchotechniky a čerpadel ze VVZ Milevsko. Takže nevím, jakým způsobem například technologie pro tlakovodní jadernou elektrárnu může podpořit zbraňové systémy nebo vojenské zneužití. Takže děkuji. Tak já také děkuji. Teď tady mám s faktickou poznámkou pana poslance Kalouska. Dvě minuty. Děkuji. Za prvé, já přijímám výtku paní poslankyně Adamkové, formuloval jsem to nešťastně, rád bych se jí, vám i panu ministru Stropnickému omluvil. Prosím, odpusťte mi to. Za druhé, propuštění do druhého čtení je prostě zpráva světu, že jsme vůbec ochotni přemýšlet o tom, že zemi, která nám skáže, že si ty zbraně stejně opatří, kde chce, je my možná budeme dodávat taky. A to není zpráva jenom české veřejnosti, není to zpráva jenom do českého parlamentu, ale je to zpráva celé světové veřejnosti. A já si myslím, že tuhle zprávu my dát nemůžeme. Tak já děkuji a nyní tedy s přednostním právem pan místopředseda Filip. Prosím, pane místopředsedo. Děkuji, pane předsedající, členové vlády, paní a pánové. Já jsem chtěl včera po rozpravě v závěrečném slově něco podotknout těm jednotlivým vystoupením, která tady zazněla. Řeknu je teď, abyste neřekli, že jsem si to nechal na závěrečné slovo a nemohli jste reagovat. Tak za prvé, dnes jsem chtěl v 17 hodin jít na demonstraci proti válce v Sýrii, která je svolána tady v Praze. Nemohl jsem, protože tady musím plnit své povinnosti, jsem předkladatel zákona a je mojí povinností tady být. A lidé nesouhlasí s tím, že došlo k porušení mezinárodního práva a k agresi vůči suverénnímu státu OSN. Navíc, když tady argumentujeme Sýrií, tak si musíme uvědomit, že Irán je v tuhle chvíli spojencem Sýrie, ač je to teokratický režim a Syrská arabská republika je klasický republikánský režim. Pokud někdo argumentuje Saúdskou Arábií, tak Saúdská Arábie už zbraně nakoupila a Saúdská Arábie je na straně proti Iránu, proti Sýrii. Já nejsem profesor demagogiky, abych tady vykládal jako kolega Kalousek některé věci a také nezpochybňuji stanoviska vlády České republiky ani její zahraničně politickou orientaci, ač s mnoha kroky vlády České republiky nesouhlasím. Ale říct, že prezident Rouhání prohlásí, že si bude pořizovat zbraně, tak já musím říct, že ty zbraně si pořizují všechny státy. Pořizuje se Česká republika, která má svůj akviziční program a samozřejmě zabezpečuje si svoji bezpečnost, ať už v rámci našich vnitřních poměrů nebo v rámci aliance. A vy se divíte, že stát, který sousedí s napadeným státem OSN, si pořizuje zbraně a jejich prezident prohlásí, že si bude ty zbraně pořizovat? Takovou demagogiku, promiňte mi, to se nedá ani poslouchat. A my tady argumentujeme tím, že prezident Obama něco podepsal a prezident Trump má na stole, že to vypoví. Ale my nejsme 52. státem ani kolikátým státem Spojených států amerických. Já neznám v Evropě, a docela jsem sledoval, co říkala paní Mogherini, že by měla v úvaze
zrušit tu dohodu, která v roce 2015 vznikla. Protože samozřejmě vedla k výraznému snížení mezinárodního napětí na Středním východě. Tak jestli, a znovu připomínám, si budeme vážit naší sdílené suverenity v rámci Evropské unie, někdo méně, někdo více, někdo to bude odmítat, to je každého věc, ale v tomhle případě musíme říct, že Evropa nic takového nechystá. Já jsem o tom neslyšel jedinou větu. A to jsem velký kritik Evropské komise. A chceme eskalovat napětí, nebo ho chceme uklidňovat? A znovu opakuji, Mezinárodní agentura pro atomovou energii jasně doložila, a byli u toho čeští experti, že tato elektrárna je mírovým využíváním jaderné energie, je postavena v souladu s mezinárodními standardy a že nehrozí, že by mohla být ta výroba nějak zneužita. A pokud jde o ty petrodolary, ono to mohou být taky petrojuany. A o to možná někomu jde, aby nebyly. Tomu rozumím velmi dobře. Protože ti, kteří říkají, že se to musí obchodovat v dolarech, také ví, že ten obchod, když bude prováděn v jiné měně, například v eurech, s tou ropou, tak samozřejmě to bude mít dopad. Vynikající to bude pro euro, bude to mít samozřejmě dopady do dolaru. A bude to mít samozřejmě dopad na spotřební koš a na hodnotu české koruny. Tomu také rozumím. Ale přeci my jsme se připojili v rámci Evropské unie k těm krokům, které vedou ke snížení napětí na Středním východě. A nezlobte se na mě, když mám porovnávat režim v Iránu s režimem v Saúdské Arábii, tak to si myslím, že té demokracie je v tom Iránu mnohem víc. A také neříkám, že se Saudskou Arábií nemáme obchodovat. Neříkám to. Protože jsem přesvědčen, že je naší suverénní věcí. Jestli budeme nebo nebudeme s tím státem obchodovat. Je to naší suverénní věcí. A já považuji ten zákon z roku 2000 prostě za obsolentní, poškozující české zájmy v zahraničí. A proto jsem spolu s kolegy navrhl už po několikáté jeho zrušení. Ještě nikdy se nestalo, a předkládám ho po čtvrté, aby tento návrh neprošel prvním čtením. Protože ta debata, jak tady někteří kolegové řekli, je důležitá. Je důležitá právě proto, abychom si uvědomili, jaká je mezinárodní situace a jak se vnímá Česká republika pohybovat. Možná, že ten zákon ve třetím čtení neprojde. To se stává. Ale na druhou stranu máme říct, že se o to nemáme pokusit, že tu debatu nemáme vést, že výbory nemají klást otázky, které tady říkala paní kolegyně Černochová. Naopak, ty výbory ty otázky mají klást. Když jsme projednávali na výboru pro bezpečnost, pro obranu, pardon, když jsme probírali v minulém volebním období návrh, který jsme zpracovali pro ten minulý rok, tak přeci tam byla paní předsedkyně Úřadu pro jadernou bezpečnost Dana Drábová a ta řekla, že to je v pořádku, že ten standard je dodržen, že nic nehrozí, co by ohrožovalo jak tu mezinárodní dohodu, tak cokoliv jiného. A já znovu připomínám, co jsem tady říkal v minulém volebním období. Nás volí občané České republiky a oni nás budou hodnotit podle toho, jak se chováme k vlastním občanům, nikoli k občanům jiných států.
ani nás nebudou honit pro to, jak se chováme k občanům Spojených států amerických, ani k tomu, jak se chováme k našim přátelům v Izraeli. Já tam mám vem koncem dost přátel. A ze skupiny přátel jsem vystoupil ve chvíli, kdy došlo ke sporu o Stolovou horu. Jsem moc dobře věděl, proč to dělám. A to moji příbuzní, kteří se museli vystěhovat v roce 1939 ze Slovenska do Filadelfie, ví také velmi dobře. A já podotýkám, že neuznávám demagogické výroky o tom, že když to pustíme do druhého čtení, že se tím něčeho dopustíme. Jediného, čeho se dopustíme, že se nebudeme bát si odpovědět na některé otázky, které samozřejmě ta složitá mezinárodně politická a vojenská situace na nás klade. A buď budeme slepě věřit našim spojencům a možná dopadneme jako v roce 1938 nebo 1939, anebo si budeme ověřovat tu situaci, jaká je, a budeme hledat důkazy a ověřovat si, jaká je pravda. Jestli podlehneme demagogickému nátlaku, anebo jestli budeme rozhodovat jako suverénní parlament. Nezlobte se na mě, já jsem přesvědčen, že tato debata má smysl. Tak já děkuji, teď tady mám s faktickou poznámkou pana poslance Kalouska. Děkuji. Přijít se s komunistou je těžké, protože tam je to 97-leté know-how, ale pan předseda Filip řekl, že pan předseda Ruhání řekl, že si bude opatřovat zbraně. No a co? To chce přece každý stát. No to jistě, samozřejmě, to my děláme taky. Ale pan předseda Ruhání řekl, že si budeme opatřovat a vyrábět jakékoliv zbraně, které budeme potřebovat, a nebudeme čekat na vaše svolení nebo dohodu. To řekl dneska pan prezident Ruhání. To je jako dost velký problém, protože on v roce 2015 podepsal, že si nebude opatřovat jakékoliv zbraně a že u některých zbraní bude čekat na tu dohodu. A tady je zřejmé, že ta ochota ze strany toho Iránu není. A to není válka, nebo to není boj za naše spojence, to je skutečně boj za naše české národní zájmy, protože znovu opakuji, raketový program Iránu je na takové úrovni, že již ve budoucím desetiletí si můžeme být jisti, že jejich rakety sem dosáhnou. A já opravdu nevidím jediný důvod, proč bychom naším usnesením to měli Iránu ulehčovat. Vzhledem k tomu, že ty výroky pana prezidenta Ruhaního, tak jak je tlumočí pan předseda Filip a tak jak já jsem je z The Economist přečetl, je potřeba ověřit, jak to řekl doopravdy. Prosím, abychom se tomu mohli věnovat ve světových agenturách i v živých záznamech, a dovoluji si požádat o hodinovou přestávku na poradu klubu TOP 09, kde budeme tyto výroky studovat. Děkuji. Tak, je tady žádost o hodinovou přestávku. Vzhledem k tomu, že za tu dobu by skončil čas vyhrazený pro projednávání zákonů, tak já přerušuji schůzi do zítřejších 9 hodin a děkuji vám všem za pozornost a přeji příjemnou poradu klubu. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, já vás tady všechny vítám, přeji vám dobrý den a budeme pokračovat. Já zahajuji další jednací den 12. schůze Poslanecké sněmovny a prosím vás, abyste se, pokud je to možné, už posadili, přihlásili se svými identifikačními kartami, případně mi nahlásili, kdo bude hlasovat s náhradní kartou. A
S dovolením bychom pokračovali. Děkuju. Sděluji, že o omluvení své neúčasti na dnešním jednání požádali tito poslanci a poslankyně. Ivan Adamec bez udání důvodu, Hana Aulická-Jírovcová z pracovních důvodů, Margita Balaštíková z pracovních důvodů, Martin Baxa z pracovních důvodů, Jiří Běhounek z pracovních důvodů, Josef Bělica z důvodu zahraniční cesty, Jan Birke bez udání důvodu, Milan Brázdil do 13 hodin z pracovních důvodů, Jaroslav Bžoch do 9.30 z pracovních důvodů, Jaroslav Dvořák do 13 hodin z pracovních důvodů, Alena Gajdůšková z pracovních důvodů, Tomáš Hanzel do 14.30 z pracovních důvodů, Jan Hrnčíř z důvodu zahraniční cesty, Tereza Hyťová z pracovních důvodů, Milan Chovanec z důvodu zahraniční cesty, Stanislav Juránek ze zdravotních důvodů, Kasal David do 11.30 z pracovních důvodů, Jiří Kobza od 12 do 19 z pracovních důvodů, Radek Koten do 13 hodin z pracovních důvodů, Jana Krutáková do 13 hodin z pracovních důvodů, Jana Levová z pracovních důvodů, Zuzana Majerová Zahradníková bez udání důvodu, Jaroslav Martinů z pracovních důvodů, Květa Matušovská z osobních důvodů, Ladislav Okleštěk z rodinných důvodů, Jana Pastuchová do 12.30 z pracovních důvodů, Petr Pávek od 15 do 19 hodin z osobních důvodů, jestli to čtu dobře, Pavel Plzák od 10.30 do 12.30 z pracovních důvodů, David Pražák ze zdravotních důvodů, Věra Procházková z pracovních důvodů, Karel Schwarzenberg ze zdravotních důvodů, Julius Špičák do 10 hodin z pracovních důvodů, Radovan Vích do 11 hodin z pracovních důvodů, Lubomír Volný ze zdravotních důvodů, Ivo Vondrák od 14.30 do 19.00 z pracovních důvodů. Členů vlády se omlouvá Andrej Babiš do 14.30, Klára Dostálová od 15 do 19 z pracovních důvodů, Jiří Milek z pracovních důvodů, Robert Plaga do 11 hodin z pracovních důvodů, Martin Stropnický ze zdravotních důvodů, Karla Šlechtová z důvodu pracovních, Ilja Šmíd z důvodu zahraniční cesty. Do 10 hodin se omlouvá pan poslanec Mikuláš Peksa a pan poslanec František Kopřiva. Tak, dále dorazily omluvy paní poslankyně Radky Maxové po celý den z pracovních důvodů, pan poslanec Pavel Bělobrádek z dopoledního jednání do 12 hodin a odpoledne od 16.30 z pracovních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Dominik Feri v době mezi 9. a 13. hodinou z pracovních důvodů a omlouvá se pan poslanec Marek Výborný v čase 9 až 9.30 z osobních důvodů. Tak, tím jsme se vypořádali snad se všemi omluvami a dnes bychom pokračovali v projednávání dalších bodů dle schváleného pořadu 12. schůze a upozorňuji, že nejpozději do 11 hodin je možno podat přihlášky k ústním interpelacím, v 11.30 proběhne jejich slosování. Tak, a dle schváleného pořadu je prvním bodem, kterým budeme pokračovat, bod číslo 31, a to je návrh poslanců Vojtěcha Filipa, Pavla Kováčika, Miloslavy Vostré, Stanislava Grospiče a Květy Matušovské na vydání zákona o zrušení zákona číslo 99/2000 sbírky o zákazu dodávek pro jadernou elektrárnu Búšehr, sněmovní tisk 112, prvé čtení. Tento návrh byl původně podán v režimu paragrafu 90 a bylo proti němu vzneseno veto poslaneckých klubů ODS, KDU-ČSL, TOP 09 a STAN. Bod byl přerušen ve středu 18.4. Tak, nyní budeme pokračovat v obecné rozpravě. V tuto chvíli v obecné rozpravě není nikdo písemně přihlášen. Tam se zdá, má někdo zájem o vystoupení?
Nikoho nevidím. V tom případě končím obecnou rozpravu. Mám zde teda poznámku, že bylo navrženo zamítnutí. Je tomu tak? Nemá-li nikdo námitku, já bych samozřejmě umožnil vystoupení pana kolegy, já jsem ho nezaregistroval. Pane poslanče, prosím, máte slovo, omlouvám se, předčasně jsem uzavřel obecnou rozpravu. Vážený pane předsedo, vážení členové vlády, vážení kolegové a kolegyně, já bych si dovolil reagovat na několik vět pana předsedy Filipa, které opakovaně zmínil před námi včera a předevčírem v souvislosti s projednáváním jednak syrských událostí a jednak toho návrhu zákona ve vztahu k Íránu. Myslím si, že dnes se nacházíme v citlivém období, nacházíme se v roce osmičkovém, kdy si připomínáme slavnější události našich dějin, ale také neslavné. Připomíná se rok 1918, předpokládám, že v říjnu budeme velmi důstojně připomínat vznik naší státnosti nebo obnovu naší státnosti. Připomíná se rok 1938, připomínal se i v souvislostech s bezpečnostními složkami únor 1948 a připomíná se také nešťastná zkušenost ze srpna 1968. A já bych se dovolil ocitovat pro vás, jakým způsobem pan předseda Filip prezentoval tu část dezinterpretace naší historie, a znovu opakuji, velmi citlivé právě v tomto osmičkovém roce, kterým je srpen 1968. Já jsem již jednou nebo dvakrát upozorňoval, že jsme v době přehršle informací, ale že tím spíše, čím více o všech problémech dneska diskutujeme, tak se musíme stavět, musíme narovnávat informace, musíme se stavět dezinformacím a různým pokrouceninám, tím spíše, že mají vztah k našim dějinám a jsou využívány k podpoře projektů, business projektů, zahraničně politických ve vztahu k problematickým zemím, jakými je dneska Írán anebo Syrie. Takže dovolím si pana kolegu Filipa citovat. Podle stenozáznamu, slepá víra nás přivedla k Mnichovu 1938, k 15. březnu 1939 a přivedla nás také k tomu, že jsme v roce 1968 neměli už ten pocit suverenity a museli jsme tady mít cizí vojáky. To je velmi zvláštní formulace toho, co nám zůstává nejvíce v paměti, protože se to nestalo zase tak dávno, co velmi silně ovlivňuje naši zkušenost politickou, historickou, občanskou, a to je okupace tehdy s přátelnými armádami. Československá socialistická republika byla součástí Varšavského paktu, kdy to, jakým způsobem komunistická strana nezvládla vlastní vnitřní transformaci, liberalizaci systému, která dovedla Československo až k tomu, že sovětská armáda a další armády sovětského paktu okupovali Československo. Ta okupace trvala nikoliv jen do listopadu 89, ale do poloviny roku 1991. Dodnes počítáváme mrtvé, kteří nebyli jenom důsledkem toho přímého vstupu vojsk nebo té okupace, příjezdu tanků a letadel a všech těch půl milionů vojáků, ale také každého výjezdu sovětské armády z těch dočasných stanovišť, kde sovětská armáda byla. Pokud pan kolega Filip srovnává, a to zase cituji z diskuze o Íránu, buď budeme slepě věřit našim spojencům a možná dopadneme jako v roce 1938 nebo 1939. Myslím si, že je nutné říci, že ten rok 68 rozhodně nebylo snížení pocitu suverenity, ale okupace
tehdy spřátelé země, porušení veškerých mezinárodních norem. A myslím si, že se to do diskuze, která má svůj hodnotový základ o podpoře demokratických, teokratických režimů a o komplikování situace, která v regionu Blízkého východu je, že to rozhodně nepatří. A je nutné si teda zamést před vlastním prahem a říci tuto zkušenost, která je zkušeností pochopitelně nejenom české a slovenské veřejnosti, ale také komunistické strany, byť se komunistická strana tomu dneska vyhýbá a velmi prazvláštně, místo aby nazvala to pravými jmény, pravým názvem, že to byla okupace, tak jak se to čas od času komunistickým představitelům dařilo po roce 89 pod tím obrovským společenským tlakem té politické změny a společenské, tak dneska už to máme, že byl snížen pocit suverenity. Já si myslím, že to je hozená rukavice, je to urážka nás všech, zejména těch, kteří tuto dobu pamatují a kteří byli zaskočeni a byli překvapeni, že toto je možné být v tom společenství, které dneska známe mnohem lépe, než jsme znali tenkrát. Dále bych ještě zmínil jednu souvislost, jakým způsobem přistupoval komunistický režim vlastně k Iránu a musím říct i k Iráku, protože zde byl takový zvláštní dvojí metr, připomínám irácko-iránský konflikt, proto jak si to podpora toho návrhu zákona těmito historickými paralelami, těmi posunutými významy a těmi dezinformacemi považuji za nesprávnou a proto tady také vystupuji, tak je nutné zmínit, že komunistický režim do určité míry bez skrupulí podporoval na základě samozřejmě dotazu a svolení Sovětského svazu obě válčící strany. Když probíhal ten velmi zase složitý, velmi vážný a velmi krvavý konflikt mezi Irákem a Iránem v 80. letech minulého století, tak Československo dodávalo zbraňové systémy do obou z těchto států. Preferovala sice Irák z určitých důvodů, byť režim Saddáma Husajna nebyl příliš nakloněn k iráckým komunistům a řada z nich byla jaksi zavražděna a popravena a vyštvána z Iráku a skončili v Československu. Na stranu druhou podporovali v něco menší míře i iránský režim. Byly sice utlumeny některé vojenské projekty, o jejichž povaze mimochodem dodnes nevíme, ani stát neumožnil, neotevřel, neutajnil po roce 89 všechny písemnosti a dneska historici k tomu přístup nemají, čili do dneška nevíme, co Československo v čem se podílelo, ale je nutné to v této souvislosti připomenout, že Československo rozhodně nebylo žádným mírotvůrcem, rozhodně nepodporovalo nějaké mírové řešení komunistické Československo před rokem 89, ale vlastně podílelo se na vyzbrojování, podpoře vojenských kapacit obou těchto dvou států, které v té době soupeřili o Blízký východ a tu krizi, ty počty mrtvých na obou stranách, myslím si, není nutné připomínat. To si myslím, že je nutné říci, to zde včera chybělo a myslím si, že bez tohoto bychom neměli přistupovat k tomu hlasování a je nutné tyto konsekvence zde sdělit. Zejména ty konsekvence, které znamenají, a nechápu, proč se to takto děje, nebo chápu z toho politického hlediska, ale z věcného hlediska to rozhodně odmítám, to snižování a dezinformování o našich vlastních dějinách, o tom, co se zde dělo, a proti tomu je nutné se postavit. Prostě srpen 68 byl okupací, všichni si to dobře pamatujeme, a není možné to formulovat při podpoře nějakého vývozního artiklu do rizikového regionu jaksi nepravdami v naší vlastní historii. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane poslanče. Tam se paní poslankyně Němcové, zda to bylo faktickou nebo řádnou. Tak je zde písemná přihláška pana poslance Lipavského, poté přihláška z místa paní poslankyně Němcové. Prosím, pane poslanče. Dobrý den, dámy a pánové, pane předsedající. Já bych chtěl navrhnout odkázání této normy do třech výborů, aby to projednali, aby se k tomu vyjádřili. Za prvé se domnívám, že by toto měl projednat výbor pro obranu, neboť se jedná o
zákaz vývozu výroby jaderné energie, potenciálně jaderných zbraní. Za druhé se domnívám, že samozřejmě je to otázka pro bezpečnostní výbor. A podstatná věc, kterou bychom měli zvážit, je, že tento zákon byl přijat ještě předtím, než jsme vstoupili do Evropské unie. Takže navrhuji, aby jej projednal i výbor pro evropské záležitosti. A velmi dobře víme, že v současné době Írán je jaksi součástí mezinárodních jednání. Je tam domluva s Čínou, s Amerikou, s Evropskou unií. To znamená, nech se k tomu vyjádří i výbor pro evropské záležitosti. Děkuji. Já vám děkuji. Samozřejmě, že o přikázání výborům budeme ještě jednat v tom ten správný okamžik prvého čtení. Nyní prosím paní poslankyni Němcovou. Prosím. Dobré ráno, děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážené paní poslankyně a vážení páni poslanci. Rozhodla jsem se, že do této debaty vstoupím s několika poznámkami, které se týkají té cesty tohoto návrhu zákona poslaneckou sněmovnou. Asi musíme začít již v roce 2000. To byl rok, kdy za vlády předsedy nebo premiéra tehdejšího Miloše Zemana přijala poslanecká sněmovna návrh zákona, který zakazoval vývoz jakýchkoliv komponent, které by mohly posílit jaderný arzenál, ale i ve smyslu dobudování jaderné elektrárny v Búšehru v Iránu, zakazoval jakýkoliv vývoz těchto komponent. Tehdejší poslanecká sněmovna, připomínám, že to bylo v roce 2000, myslím, že to bylo někdy v březnu, teď to datum nemám přesně, ale o tomto návrhu rozhodovala v takzvaném zrychleném jednání. To jednání bylo dvoudenní, 7. myslím a 8. března a nakonec tento návrh zákona v tom zrychleném jednání byl přijat. Chci říci jako jistou perličku, že z tehdejšího klubu Občanské demokratické strany jsme zde dva poslanci, můj ctěný pan kolega Marek Benda a já, a oba dva jsme tehdy hlasovali pro přijetí toho zákazu vývozu, tedy podpořili jsme vládu Miloše Zemana v tomto významu slova, v tomto konkrétním zákonu. Abych tedy tu informaci dodala úplnou, tak tehdejší klub Komunistické strany Čech a Moravy celý hlasoval proti tomuto návrhu zákona, ale byli zde i někteří sociální demokraté, kteří jsou zde dnes, tehdy ten zákon podporovali, tedy zákaz toho vývozu. Otázka je, jak se k té věci budou stavět dnes. Ta hlasování si můžete najít, je to myslím 8.3. roku 2000 a je to hlasování číslo 36, kde ten přehled o tom, kdo jak se k té otázce tehdy postavil, snadno naleznete. To byl tedy ten začátek a pokračování ukazuje se tedy, vrátím se ještě k tomu začátku, ukazuje se tedy, že Komunistická strana Čech a Moravy od samého počátku podporovala Irán bez ohledu na ten aktuální vývoj v téhleté zemi, podporovala ty skupiny, které se ukazují i dnes jako hrozbou pro západní společenství, zejména pro Izrael, ale také pro Evropu, tak, jak se vyjadřují někteří současní čelní představitelé Iránu. Pokračování téhleté věci bylo to poslední zatím v roce 2014, kdy opět klub Komunistické strany Čech a Moravy předložil ten návrh na zrušení tohoto embarga, tohoto zákona, zákona číslo 99 z roku 2000 sbírky, a to projednávání trvalo od doby předložení v tom minulém volebním období, tedy za vlády koalice sociálních demokratů, hnutí ANO a KDU-ČSL. To projednávání trvalo od 11. června 2014 do 2.12.2016. Tedy více než dva roky proběhlo první a druhé čtení a ve třetím čtení tento návrh zákona, tedy 2.12. roku 2016,
tento návrh zákona Poslanecká sněmovna odmítla. Odkáži vás opět na hlasování, je to hlasování ze třetího čtení 2.12. roku 2016, je to hlasování číslo 103, aby ti členové tehdejší Poslanecké sněmovny z hnutí ANO, kteří hlasovali proti tomuto návrhu komunistické strany, tak aby měli možnost si porovnat své tehdejší a dnešní postoje. Občanská demokratická strana hlasovala proti tomuto návrhu. Je důležité zmínit jednu věc. Vláda v roce 2014, poté, co byl tento návrh předložen, tak vláda sociálních demokratů, hnutí ANO a KDU-ČSL dala k tomuto návrhu negativní stanovisko. Negativní stanovisko, které má 5 bodů, z nichž asi je důležitý ten poslední, 5. bod. Dovolte mi, abych z něj ocitovala některé závěry. Tedy cituji. Vláda s vědomím výše uvedeného konstatuje, že zrušení zákona číslo 99 z roku 2000 sbírky by ze zahraničně politického hlediska bylo negativním signálem vůči mezinárodnímu společenství, opakuji, ze zahraničně politického hlediska by to byl negativní signál vůči mezinárodnímu společenství, neboť íránský jaderný program není ani v současné době zcela bez kontroverzí. V tomto kontextu vláda považuje zákaz jakéhokoliv podílu českých firem na výstavbě, modernizaci či provozu elektrárny za nadále ospravedlnitelný, tedy stojí za tím, aby z České republiky žádný takový vývaz, žádný takový kontrakt, žádný takový obchod uzavírán nebyl, a to zejména s ohledem na nejasný způsob využití jaderné elektrárny, mimo jiné k nepřátelským vojenským účelům vůči jiným zemím. To je přece závažné stanovisko, je staré pouze 3,5 roku, nebo 4 roky, už to za chvilku bude. Nicméně byla to vláda, ve které seděli dnešní nejvyšší představitelé současné vlády v demisi. Seděl tam jak předseda vlády současný, který je v demisi, a tedy spolupodílel se na tomto negativním stanovisku. Seděl tam současný ministr zahraničí, také v demisi, Martin Stropnický, tehdy jako ministr obrany, podílel se na tomto negativním stanovisku. Seděla tam paní ministryně Šlechtová, která je nyní v demisi, zastupovala jiný rezort, než zastupuje dnes, ale i ona jako členka vlády tehdy se podepsala pod to negativní stanovisko, kterým vláda říkala sněmovně, tento návrh Komunistické strany Čech a Moravy vláda nedoporučuje, a to zejména s ohledem na to, že by ohrozila bezpečnost nejenom tedy těch zemí daného regionu, ale spatřuje v tom i ohrožení pro nás samotné. To je zajímavý posun, jestliže se dnes podíváme na doporučení vlády, která tedy má z části obdobné složení jako ta vláda předchozí, a tehdejší exponenti viděli závažné ohrožení naší bezpečnosti ve chvíli, kdyby tento zákaz byl prolomen, a dnes ti stejní dávají neutrální stanovisko. Je to zvláštní, protože to neutrální stanovisko si můžeme každý vykládat, jak chceme. Může se nabídnout výklad takový, že řekneme, tak vláda si s tím neví rady, a proto neřekne ani ano, ani ne, zachová se jako ta pověstná chytrá horákyně, a řekne sněmovnou, udělej si s tím, co chceš, já se nad tím myju ruce. Což určitě není dobrá zpráva ani pro nás, ani pro českou veřejnost, protože v otázce, která má takový závažný význam v dnešním nebezpečném světě, vláda musí mít jasno. Nemůže si hrát na svém písečku a říkat, já nic, já muzikant, já od toho dávám ruce pryč. Druhý možný výklad toho neutrálního postoje se nabízí v tom, že nemáme vládu s důvěrou sněmovny, a v tomto mezidobí je potřeba si nikoho nerozhněvat. Tedy umožnit každému, kdo by mě potenciálně mohl podporovat, kdo by mohl splnit
moje požadavky, abych konečně, já tedy tím myslím teď Andreje Babiše, abych se mohl stát předsedou vlády s důvěrou, tak musím prostě uhnout tam, kde za normálních okolností bych neuhýbal, kde za normálních okolností jako předseda suverénního státu vědom si své důležité role bych stál a bránil bych bezpečnost této země, zatímco nyní říkám, je mi to dost jedno, protože vím, že bez komunistů se dál nehnu, a proto i v této zásadní otázce jim ustoupím a znamená to, že jsem bezcharakterní politik, kterému skutečně zásadní otázka bezpečnosti naší země je, dovolte mi to slovo, ukradená. To nejsou ani jeden z těch výkladů neutrálního postoje současné vlády v demisi není dobrou zprávou pro nás a já jsem toto všechno zde potřebovala říct proto, abychom sami věděli dobře, jaké postoje jsme kdo kdy zastávali, jaká zdůvodnění máme pro to, že je nyní měníme a co dáváme v šanc, jestliže zde říkáme, že vlastně o nic tak moc nejde, necháme tady komunistickou stranu a její představitele argumentovat nestoudně s tím příměrem k roku 38, já bych mohla říci o tom, kdo zval v roce 68 naše zachránce ze strany Ruska, mohla bych se bavit o tom, jestli, když tady zaznělo, že tím podporujeme tedy české zájmy, jestli náhodou nepodporujeme ruské zájmy, protože je to Rosatom, který dostavuje tu jadernou elektrárnu Búšehru, na rozdíl od toho, kdo ji započal, tedy od německých firem a posléze díky tomu konfliktu, který v tomto území nastal, tak přešla tato zakázka na Rosatom a já mám dojem, že více než českým zájmům slouží navrhovatelé zrušení tohoto zákona zájmům ruských firem, nikoli českých firem, zájmům ruské politiky, nikoli české politiky, zájmům ruského spojenectví ve světě, nikoli zájmům a závazkům, které přijala samostatná Česká republika jako součást NATO, jako součást západního spojenectví. Proto před tímto návrhem zákona varuji a žádám vás, abyste se postavili na stranu zájmu, skutečně zájmu České republiky a nikoli na stranu zájmu jakéhokoliv jiného. Děkuji vám za pozornost. Já vám také děkuji, paní poslankyně. S faktickou poznámkou chce reagovat pan předseda Kováčik, poté do diskuze pan zpravodaj. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo, paní a pánové, přeji hezký dobrý den. Venku začínají přitápět a zdá se, že se začíná trošku přitápět i okolo této tématiky. Já jen pro připomenutí, zakázka, kterou české firmy přišly, byla dostavěna jinými západními firmami, elektrárna je téměř hotová, týkala se nejaderné části, zásadně nejaderné části, ale to je všecko vedlejší. Důležité je, že se opět ukazuje, že někteří představitelé České republiky jsou mistři v poškozování ekonomických zájmů České republiky a jejich občanů. Já jenom, a promiňte, není to mimo, když mohl pan kolega Žáček mluvit tak, jak mluvil, dovolím si tedy připomenout, že například sankce, které jsme uvalili na Rusko, dopadly především na české firmy. A tak dále, a tak dále. Nechme tedy, pokud v zájmu některého ze spojenců nebudeme kamarádit s Íránem a přímá škoda je v miliardách, nech tedy české firmy dostanou zakázky v podobné výši, nech tedy ty firmy, které Chile obchodují po zrušení sankcí s Íránem, přiberou také české firmy ze solidarity za to, že jsme se k těm sankcím, ať už jsou to jakéhokoliv charakteru, především z ideologických důvodů připojili. A zbavme ten zákon mýtů, a proto já nemyslím si, že by to měly dostat ty výbory, které tady byly navrženy, ale je to především potrava pro hospodářský výbor. Děkuji. Já vám děkuji i za dodržení času. S faktickou poznámkou se přihlásil pan předseda Stanjura a má přednost před standardní přihláškou. Prosím, pane předsedo. Děkuji. Tak pro pana předsedu Kováčika vaším prostřednictvím, to je zákon, to není potrava. Připadá mi mimořádně odvážné z komunistických úst říkat o tom, kdo je škůdce české ekonomiky. Kdo zničil československou ekonomiku od roku 1948 do roku 1989? To byli komunisté.
nikdo jiný. Pokud někdo poškozuje ekonomické zájmy, tak jsou to komunisté tím, jakou prosazují zahraniční politiku. To je pravda. A bude odpovědnost na hnutí ANO, jestli je pustí k tomu, aby oni prosazovali část své zahraniční politiky do politiky vlády České republiky. A já myslím, že naše republika má opravdu mimořádně dobré vztahy se státem Izrael. Tak se zeptejte vy, podporovatelé tohoto návrhu zákona, jaké vztahy má náš spojenec Izrael s Íránem. Všimli jste si, že poprvé se bude oslavovat vznik státu Izrael na Pražském hradě? Jaký je to vzkaz našim spojencům? Ještě by bylo ideální, že bychom to ve třetím čtení, tam ne my, komunisté, ANO a kdo se k tomu přidá, mohli schválit ten den, kdy na Pražském hradě se bude oslavovat vznik státu Izrael. To by bylo přece hezké. A bylo by to hezké, vyvážené, to komunistické. Tak jsme sloužili Moskvě, tak nebudeme sloužit nikomu. Taková ta realizování. A o okupaci tady Vojtěch Filip říká, měli jsme sníženou míru nezávislosti nebo suverenity. Neuvěřitelné. A vy jste připraveni to podporovat. Tak, děkuji. Další faktická poznámka, pan předseda Kováčik. O vzniku státu Izrael něco víme. Bylo to socialistické Československo, které tehdy podporovalo právě vznik státu Izrael. A dodnes, když tam přijedete, alespoň já jsem ten zážitek měl, tak se právě podíl Československa na vzniku státu Izrael připomíná a docela si toho váží. A to jen na okraj. Jsou to čeští, moravští a slezští podnikatelé, jejich zájmy hájíme. A co se týká oné poznámky pana kolegy Stanjury prostřednictvím pana předsedajícího, dlouho, a ještě dneska ho občas slyšíte, starý vtip, jaký byl největší zločin komunismu. No, že tady nechali na rozkrádání materiál ještě na dalších 25 let po převratu. Takže nechme těch mýtů, pojďme se bavit věcně a skutečně věcně, zbavme se těch ideologických nánosů všeho možného typu. A znovu připomínám, čeští, moravští a slezští podnikatelé, kteří přicházejí o zakázky a jejich zaměstnanci o práci, by měli mít tyto ideologické zábrany, chcete-li regulace jejich podnikání, nějakým způsobem kompenzovány. Děkuji. Já vám děkuji a těch faktických poznámek to teď vyvolalo celou řadu. První paní poslankyně Němcová, připraví se pan předseda Kalousek. Děkuji, pane předsedo. Já jsem ještě zapomněla ve svém vystoupení ocitovat některé argumenty právě ve vztahu k Izraeli. Takže něco si připomeňme. Česká tisková agentura z roku 2018 letoš z dubna říká, cituje, Irán je schopen zničit Tel Aviv a Haifu, pokud k tomu bude vyprovokován podle polooficiální arabské agentury Fars, takto Izraelce varoval Ali Shirazi, který je poradcem duchovního ajatoláha Chameneího. Irán v minulosti zničením Izraele vyhrožoval mnohokrát. Stejné stanovisko zaujalo také s Iránem zpřízněné libanonské šiitské hnutí Hizbalah. Poradce elitní jednotky iránských revolučních gard se nechal slyšet v roce 2016, že pokud bude vydán rozkaz zničit Izrael, armáda tento rozkaz provede rychle a nebude jí to trvat ani 8 minut. To jsou věty, které by nás měly vést pozornosti a zároveň věta, kterou přidávají tedy z Iránu. Až dosud jsme si mysleli, že Evropa pro nás hrozbu nepředstavuje a dolet našich střel jsme nezvyšovali, ale pokud se Evropa chce stát hrozbou, uděláme to, dodává jeden z představitelů salámí tohoto hnutí. Je jasné, že cílem je Izrael. Izrael je naším nejbližším spojencem, ke kterému se hlásíme. Naše oficiální česká politika je navázána jako na prioritního partnera právě v tomto regionu na Izrael a dlouhodobě ty vztahy budujeme.
a podporujeme, a myslím si, že když už nic jiného, tak tyto argumenty bychom měli brát také velmi vážně v potaz. A nedá se všechno měřit. Nedá se všechno měřit ekonomickým profitem, nějakým možným, jestliže jsou zde politické a vojenské hrozby, které jsou pro nás daleko, mají daleko ničivější dopad než případné nedodávky do tohoto regionu. Děkuji. S faktickou poznámkou pan předseda Kalousek, připraví se pan poslanec Munzar. Prosím. Děkuji. Pan předseda Kováčik má pravdu. Bylo to skutečně socialistické Československo, které v letech 48 a 49 vyzbrojovalo Izrael ve válce o nezávislost. A dodnes tam všichni vzpomínají, jak československé pušky Mauser, československá letadla Messerschmitt a Spitfire pomohly Izraeli uhájit svůj stát. No ale bylo to též také socialistické Československo, které přerušilo s Izraelem diplomatické vztahy a začalo podporovat teroristické arabské státy, které v Izraeli dělaly teroristické útoky. Máme obě dvě tyhle tradice. Teď na vás, kolegové, na kterou chceme navázat. Jestli na tu tradici, která samostatný stát Izrael podporovala, anebo na tu tradici, která podporovala ty, kteří chtěli Izrael zničit. Máme obě dvě tyhle historické zkušenosti. Teď se rozhodněme, na kterou navážeme. Děkuji. S faktickou poznámkou pan poslanec Munzar, připraví se pan poslanec Blažek. Děkuji, pane předsedající, on mi to pan kolega Kalousek vzal trošku z úst. Ono to nebylo jen socialistické Československo, on to byl zejména Tomáš Garrigue Masaryk, který podporoval myšlenku vzniku samostatného izraelského státu, a byl to jeho syn Jan Masaryk, který jako ministr zahraničí prosazoval i po roce 48 pomoc Izraeli. Ale bylo to právě socialistické Československo, které nabouralo a narušilo později vztahy se státem Izraelem. Já bych doporučoval, aby jsme tady při těch vystoupeních, pane Kováčiku, prostřednictvím pana předsedajícího, neměli pouze selektivní paměť na dob socialistického Československa. Děkuji. Já vám děkuji. Další s faktickou poznámkou pan poslanec Blažek, připraví se pan poslanec Lipavský. Dobrý den, děkuji za slovo. No já začnu trošku hnidopisky, protože to nebylo Československo socialistické, ale lidově demokratické tehdy, ale to je jenom na zpřesnění a je to marginálie. A k panu poslanci Kováčikovi vaším prostřednictvím musíme to říct, ale celé. Já vůbec nespochybňuji, že to byla Gottwaldova vláda, která tedy podporovala, nebo respektive ty vlády, co byly po něm, on potom už prezident, ale musíme si dokončit ten celý příběh. Všichni ti, kteří se na tom podíleli, byli nemilosrdně, byli několika málo let buď to popraveni, anebo zavření, že politika celý se úplně změnila. Takže já nespochybňuji tohle, ale řekněme to celé. Všichni ti, kteří pomáhali, tak skončili na popravičnou ve vězeních, byť to byli členové KSČ, musíme to říct celé. Děkuji. Tak, s faktickou poznámkou pan poslanec Lipavský, poté pan předseda Kováčik. Prosím, vaše dvě minuty. Dobrý den, já bych se dovolil teda prostřednictvím pana předsedajícího trošku rýpnout do pana Kováčika, protože poslouchat, že KSČM hájí zájmy podnikatelů v Čechách, na Moravě, Slezsku, to je opravdu, opravdu zvláštní. Jinak bych chtěl doplnit, je potřeba si uvědomit, že samozřejmě vedle Iránu se nachází Sýrie, která se stala jakýmsi proxy válčištěm světových velmocí, Ruska, dodává tam zbraně Čína, je tam velmi přítomný Irán. A samozřejmě ta hrozba, a teď jako i jsme se o tom v minulých dnech bavili celkem otevřeně, skoro třetí světové války, prostě kdy Američani se tam rozhodli provést vojenský zásah, jak si mluví o tom, že pokud součástí takového konfliktu je i Irán, tak my prostě musíme být naprosto obezřetní v takovýchto záležitostech. A pak je otázka, jestli má smysl se zabývat takovýmto zákonem, když i vidíme, že třeba ta mezinárodní smlouva, o které jsem tady mluvil, tak jaksi je v ohrožení z toho hlediska, že zase Spojené státy americké mají velmi tvrdé stanovisko a víceméně své smlouvy chtějí vycouvat. Takže to jsem chtěl jaksi doplnit, ten mezinárodní kontext toho, co my tady vlastně řešíme. Děkuji. Děkuji.
S faktickou poznámkou pan předseda Kováčik. Je to zatím poslední faktická poznámka. Tak abychom to, kolegyně a kolegové, už ukončili, že konec konců máme tady další důležité materiály, které máme, pardon, zákony, žádnou potravu. Nicméně zabývat se tím výbory také budou a je to pro ně v přeneseném slova smyslu například i potrava. Ale s tím selektivním vnímáním historie, pane kolego Munzare a ostatní, prostřednictvím pana předsedajícího, si přinejmenším nemáme co vyčítat, ale nebudu hnidopich, budiš. Já jsem ale neřekl, že to je celé. Já jsem jenom řekl, jak je to vnímáno v Izraeli při mé poslední návštěvě, která se tam odehrála, při které jsem diskutoval o této věci například s tehdejším předsedou parlamentu, dnešním prezidentem, panem Rivlinem. A tam, a vy ostatní musíte také potvrdit, pokud jste tam byli v těch diskuzích, že ten vděk za tu pomoc Československa dodnes převládá. Děkuji. Vám děkuji. Tak, dále se přihlásil s faktickou poznámkou pan předseda Bartošek, poté faktická poznámka pan předseda Stanjura, takže jsem to trošku zakřiknul z toho poslední faktickou poznámkou. Prosím. Děkuji. Vaším prostřednictvím budu reagovat na pana kolegu Kováčika, on zde řekl jeden vtip, tak já mu budu kontrovat, proč socialismus v České republice nikdy nefungoval, protože tak velký bordel do tak malý země se prostě nevejde. A je potřeba si uvědomit jednu věc, já chápu, a komunisti jsou v tomhle tom konzistentní, opakovaně tento zákon předkládáte, historicky jste vždycky měli blíž spíš k organizaci pro osvobození Palestiny než k Izraeli, takže chápu, že máte spíš tyhle ty vazby než k demokratickým zemím, ale já chápu postoj váš, ale pevně věřím, že poslanci hnutí ANO spíš podpoří Izrael jakožto demokratickou zemi a našeho partnera. Takže já vás o to, poslanci hnutí ANO, žádám, abyste podpořili návrh na zamítnutí. Děkuji. Další faktická poznámka, pan předseda Stanjura, poté se připraví pan poslanec Žáček. Prosím, máte slovo. Já už položím jenom několik otázek. Já myslím, že se shodujeme v tom, že v Izraeli si cení naši pomoci při vzniku jejich státu a cení si dlouhodobých, skvělých vztahů. Taky si velmi cenili našich rezolucí, našich usnesení, která reagovala na nepřátelská, nepřijatelná usnesení, například UNESCO. To je všechno pravda. A všichni, kteří se na to odvolávají, mají pravdu. Tak se ptejme, mluvil ministr zahraničí o tomto zákoně s velvyslancem tohoto státu? Máme velmi početnou skupinu přátel státu Izrael, pokud jsem se díval, jednu z nejpočetnějších. Já doporučuji, aby předseda této komise svolal jednání, pozval velvyslance a zeptal se ho, jak takový návrh zákona vnímá náš spojenec a tady to vlastně o tom podal zprávu. Je dobrou tradicí, doufám, že to budeme pokračovat, že se občas potkávají vlády České republiky a státu Izrael jako celky. Velmi to podporuji a není to vůbec běžné. Pokud vím, tak takové setkání se uskutečnilo samozřejmě s vládou Slovenské republiky a taky s vládou Polské republiky. Žádný další příklad mi nenapadá, ale možná jsem na někoho zapomněl, jsou to pouze tři tyto případy, které já si pamatuju od roku 2010. Proto jsme opakovaně chtěli, aby nám na mikrofon řekl svůj názor premiér v demisi, ministr zahraničí v demisi, ministryně obrany v demisi. Protože neutrální stanovisko je alibismus. Toto je čistě politické rozhodnutí, návrh zákona je velmi jednoduchý, prostě buď ten zákon zrušíme, nebo ne, k tomu nepotřebujete legislativní radu, vládu, dlouhé porady s právníky. Je to, a to my poctivě přiznáváme, čistě váš politické čas. Rozhodnutí. Děkuji. S faktickou poznámkou pan poslanec Žáček, poté pan předseda Kováčik. Prosím. Děkuji za slovo. Já bych propojil, protože samozřejmě východisky naší vnitřní politiky i zahraniční politiky je naše historická zkušenost. A upozornil bych teda ještě na slova nebo v jiném kontextu pana kolegy Filipa. Buď budeme slepě věřit našim spojencům, čili on jako podmínku
toho, aby se toto uskutečnilo, se snaží jakýmsi způsobem zpochybnit naši důvěru v naše spojence. Proč jsme v těch spojeneckých mezinárodních organizacích, proč jsme například NATO? Právě proto, že zde byla zkušenost roku 1938, že tehdejší zahraničně politické závazky a smlouvy nestačily k tomu, aby Československo bylo uhájeno, a stejně tak součást sovětského bloku a Varšavské smlouvy v srpnu 1968 vlastně neodvrátila, ba naopak došla až k okupaci. Čili naše historické zkušenosti velí, abychom byli v tom jaksi politickém i vojenském seskupení, které zajišťuje mír a stabilitu v Evropě. A její sdílíme hodnoty. Proto se domnívám, že ta výzva nevěřit slepě našim spojencům je naprosto mylná. Děkuji. Děkuji. S faktickou poznámkou pan předseda Kováčik, poté se připraví pan poslanec Janulík. Prosím, máte slovo. Jenom fakt drobná reakce a pojďme dál směrem ke panu kolegovi Bartoškovi, prostřednictvím předsedajícího, kterého teď cituji o velkém bordelu v malé zemi. Konec citátu. On to přece musí dobře z Národní fronty pamatovat, teď se na tom lidovci podíleli. Děkuji. Tak, děkuji za stručnou faktickou poznámku. Nyní pan poslanec Janulík, připraví se paní poslankyně Němcová. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já jsem byl nepřímo osloven panem kolegou Stanjurou, tak jenom jako předseda meziparlamentní skupiny přátel Izraele ho chci ujistit, že není potřeba něco svolávat, protože na toto téma v podstatě s izraelskými partnery, aspoň já jsem třeba hovořil už kdysi dávno, i s předcházejícím velvyslancem panem Gary Korenem, se současným velvyslancem jsem na toto téma hovořil, tuším, naposledy v úterý tento týden. Postoj jeho, jako reprezentuje stát Izrael, je velmi negativní k tomu. Oni samozřejmě mají k tomu zásadní výhrady a zásadní konotace. To by bylo nadlouho to zdůvodňování. Znovu opakuju, je velmi negativní k tomu, protože je to vnímáno samozřejmě jako symbolika. Já bych se třeba připojil k některé argumentaci, že nás to samozřejmě něco stojí a ten účet bychom teda asi mohli a možná měli vystavit někomu. To je druhá strana té mince, ale to, že je to velmi negativně vnímáno, víme i s kolegyní Černochovou, před asi 5 lety jsme byli na konferenci v Tel Avivu Homeland Security, byli jsme v Knesetu, takže jsme hovořili s představiteli a už tehdy prostě padalo to slovo Boucher. Takže jinak kdo má zájem, samozřejmě je tady, slepci zrak přechází, kolik je tady židovských přátel, ta skupina je obrovsky početná, máme setkání dneska v 16.00 naproti v Růžovém salonku, jak to vždycky bývalo, takže kdo chce, ať se přidá, doufám, že budeme podávat i číšku izraelského vína. Děkuju. Já vám děkuji. S faktickou poznámkou paní poslankyně Němcová, poté to psychicky nevydržel pan zpravodaj a přihlásil se s faktickou poznámkou, poté s faktickou poznámkou pan předseda Bartošek. Prosím. Děkuji za slovo, já doufám, že už to bude naposledy. Dneska nechci vás obtěžovat příliš svými vystoupeními, ale chtěla bych říct, že bychom neměli přejít jenom tak bez povšimnutí to stanovisko vlády. Já jsem zde citovala některé pány ministry, kteří byli v tehdejší vládě a dávali negativní stanovisko a dnes dávají neutrální, ale zapomněla jsem na ty, a ti tady nejsou, není tady pan ministr Stropnický, není tady paní ministrině obrany, my se tváříme, že tito lidé, já vím, že je omluvený a respektuji to, ale byly tady včera návrhy na to, abychom toto téma odložili tak, aby tito kompetentní ministři měli příležitost se k tomu vyjádřit. Tyto návrhy jste neakceptovali, ale jsou tady ministři, kteří v tehdejší vládě byli, je to pan ministr Brabec určitě, ale ten nevím, jestli je tady přítomný, nevím, jestli pan ministr Ťok byl již ministrem nebo nebyl. Pan ministr Pelikán měl předchůdkyni paní poslankyni dnešní Válkovou a také nevím, který z nich tehdy se podepisoval pod to prohlášení, tak by mohli tady někteří z nich vystoupit a řekli, v čem spočívá tedy ta obrana dnešního postoje vlády a v čem spočívá změna jejich stanoviska. Já vám děkuji. Další faktická poznámka, pan poslanec Kubíček,
poté pan předseda Bartošek. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já si tady připadám jako trošku blázencem zpravodaje, nemůžu 3 dny vystoupit. A prostřednictvím pana předsedajícího k Janě Černochové, k tomu vyjádření, o které mě prosila. Já jsem tu informaci od pana ministra zahraničních věcí ani od ministerského předsedy nezískal, proto jsem nemohl dát žádnou informaci. A kdybych citoval sám sebe, tak jsem tady dával zpravodajskou zprávu. Prohlášení vlády je součástí materiálu a byť je tam neutrální stanovisko, tak v tom stanovisku zaznívají určité obavy. Co se týká hlasování, ano, které je tady vyzýváno, já tady mám několik kolegů a víte, jak jsme hlasovali, paní Němcová určitě ví, kdo hlasoval jinak. A k tomu, jakým způsobem to fungovalo, já jsem na to tady nikdy nespomínal, já jsem byl příslušník 1. stíhacího pluku České Budějovice, lítal jsem na migách a měl jsem tu možnost potkat se s izraelskými piloty na zemi, ale i ve vzduchu. A je to opravdu špička. A České Budějovice na to dlouhodobě vzpomínají a je tam velká podpora. Nicméně na druhé straně zase říkám, že to tady dáváme do určitého kontextu a proč jít do těch výborů. Já bych chtěl slyšet informace od bezpečnostních služeb o situaci, která funguje. A víme o tom, že předsedové výboru si můžou k tomu jednání přizvat, koho chtějí. Můžou udělat uzavřené jednání, až jsou to informace, které zde na plénu nikdy nedostaneme. Děkuji. Já vám děkuji. Další faktická poznámka, pan předseda Bartošek, poté paní poslankyně Černochová. Prosím. Děkuji opravdu jenom krátce vaším prostřednictvím k panu kolegovi Kováčikovi ohledně Národní fronty. Já už jsem to tady zmiňoval, ale pouze pro doplnění vašich informací. Do 48. do vedení Lidové strany pod hlavněma Pušek a pod diktátem komunistické strany byl dán pan Plojhar, což byl vyloučený člen. A je potřeba si uvědomit, že Lidová strana tehdy pozastavila činnost a obnovila ji v roce 1990. Vyplňte si historické informace. To znamená, v podstatě komunisti znásilnili Lidovou stranu, podvolili si ji a toto je pravá historie. Děkuji. Tak, děkuji. Další faktická poznámka, paní poslankyně Černochová. Prosím. No a tak to vyšlo, že můžete jít řádnou. Prosím. Děkuji, pane předsedo. Krásné dopoledne, dámy a pánové. Bylo by fér přečíst tady stanovisko nikoli tedy ministra zahraničních věcí Stropnického, ale stanovisko paní Zuzany Stiborové, které jsem obdržela, která je vedoucí kanceláře náměstka ministra a politického ředitele na ministerstvu zahraničních věcí, je ze sekce bezpečností a multilaterální. Vážená paní poslankyně, na základě pokynu pana ministra Stropnického zasílám níže uvedené informace k problematice relevance zákona o zákazu dodávek pro jadernou elektrárnu Búšehr. Tento zákon je překonán dohodou o íránském jaderném programu. Česká republika je jedinou zemí Evropské unie, která podobný zákon má či měla. Dohoda o íránském jaderném programu naopak vyzývá ke spolupráci v jaderné oblasti s Íránskou republikou, která zajistí výlučně mírový charakter IR jaderného programu. Samozřejmě hrozí, že USA znovu zavedou sankce po případném vypovězení dohody o íránském jaderném programu 12. května 2018 prezidentem Trumpem, což ale ještě neznamená, že to samé učiní Evropská unie. Z hlediska České republiky řada firem stojí před podpisem významných obchodních dohod v oblasti přebudování jaderného reaktoru v Araku, které v souladu s dohodou o iránském jaderném programu zamezí IR ve výrobě štěpných materiálů potřebných pro zbrojní průmysl, tedy něco, co je v zájmu všech. V případě potřeby se na mě neváhejte obrátit, s pozdravem Zuzana Stiborová. Není to tedy stanovisko ministra obrany, tady jenom přemýšlím, jestli to, co tady řekl
pan kolega Janulík, prostřednictvím pana předsedy, s čímž se naprosto ztotožňuji, tak jestli je tedy ve vašem hnutí vykomunikováno, protože pokud tedy ministr pro zahraniční věci, respektive jeho kolegyně, píše tohle a přitom vláda České republiky, kde sedí pouze poslanci, respektive zástupci, nejenom poslanci, zástupci hnutí ANO, tak jsem z toho trošičku zmatená, jestli skutečně i v tomto případě ta zahraniční politika zcela koresponduje a ty noty máte ve hnutí ANO sladěné, anebo jestli tady funguje to, co jsme si zažívali od soboty v souvislosti se Sýrií, že tady každý člen vaší vlády říká prakticky něco jiného, jenom z toho důvodu, aby si nenaštvali tu kolegy z SPD, tu kolegy z Komunistické strany Čech a Moravy. Takže nic mě považovala jsem za slušné přečíst vám to tady, ale abych vám řekla pravdu, tak můj názor to na to nezměnilo, protože bych skutečně chtěla slyšet stanovisko pana premiéra, byť je v demisi, protože pokud tedy ministerstvo obrany, na ministerstvu zahraničních věcí má někdo tento názor, pak tady zaznívají názory i od kolegů, ano, jiné, je tady neutrální stanovisko té vlády, tak skutečně těch otázek je celá řada. Z tohoto důvodu vás prosím, kolegové a kolegyně, abychom tento bod přerušili do přítomnosti pana premiéra Babiše, aby on jako hlava vlády České republiky nám řekl, jestli se ztotožňuje s tím, co píšou úředníci na zamini, a nebo jestli je to jinak, protože bude to pan premiér Babiš, který se bude potom svým kolegům zodpovídat z toho, co tady poslanecká sněmovna přijme nebo nepřijme. Děkuju. Já vám děkuji, paní poslankyně. Zazněl procedurální návrh na přerušení tohoto bodu do přítomnosti pana premiéra. Já jsem přivolal kolegy ze sálu nebo z předsálí, dovolte mi přečíst pár omluv. Omlouvá se paní ministryně Schillerová z pracovních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Ivo Vondrák mezi 12. a 13. z důvodu jednání. Nevím, jestli jsem už nečetl tuto omluvu. Omlouvá se pan poslanec Radim Fiala z dnešního jednacího dne do konce z pracovních důvodů. Omlouvá se paní poslankyně Barbora Kořanová mezi 15.45 a 00.00 z pracovních důvodů. Omlouvá se paní poslankyně Klára Slavíková z důvodu pracovních, paní poslankyně Válková od 9 do 10 ze zdravotních důvodů. Omlouvá se pan poslanec Petr Pávek mezi 9 a 11, od 9 do 11.30 z důvodu návštěvy lékaře. Omlouvá se pan poslanec Vyzula od 10 do 13 z pracovních důvodů. A omlouvá se pan poslanec Ondřej Benešík od 9 do 10 z pracovních důvodů. Tak, a nyní přistoupíme k hlasování o přerušení tohoto. Vidím požadavek na odhlášení, kterému vyhovím. Poprosím vás, abyste se znovu přihlásili identifikačními kartami. Tak, já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro přerušení tohoto bodu do přítomnosti pana předsedy vlády. Kdo je proti? Hlasování číslo 109, přihlášeno je 139 poslanců, pro 43, proti 21, tento návrh přijat nebyl. Budeme tedy pokračovat v projednávání. Já v tuto chvíli neeviduji žádnou přihlášku do rozpravy, ani faktickou poznámku. Pro jistotu se pečlivě rozhlédnu. Nevidím, tak. Prosím. Máte slovo.
Pane předsedající, děkuji za slovo. Vážení členové vlády, vážené kolegyně, vážení kolegové, po záplavě ideologie, kterou jsme tady měli, abych se vrátil jako technicky orientovaný člověk k faktům. Irán je členem Mezinárodní agentury pro atomovou energii, tudíž elektrárna v Búšehru podléhá její kontrole. Dodávka firmy ZVVZ Milevsko, o kterou se jednalo a na kterou byl zřízen tento zákon, který diskutujeme, měla celkovou hodnotu 4,5 miliardy korun, která nebyla samozřejmě Milevsku nikde refundována. V současnosti, respektive podle posledních zveřejněných statistik za rok 16, dosáhl obrat zemí Evropské unie s Iránem, obchodní obrat, 13,8 miliard eur. Z toho 8,25 dělal iránský import ze zemí EU a export dělal 5,5. Takže můžeme si uvědomit jednu věc, že politické zákony, jako byl Lex Búšehr, v podstatě jenom uvolňují prostor pro konkurenční podniky a my jsme byli zvoleni proto, abychom hájili zájmy českých firem, českých občanů, českých lidí, kteří pracují. Proto navrhuji, abychom postoupili tento zákon k diskuzi v zahraničním výboru a ve výboru pro evropské záležitosti, abychom otevřeli důkladnou a precizní diskuzi o všech konsekvencích, které tento zákon a jeho případné zrušení může přinést. Děkuji vám. Tak, děkuji panu poslanci za jeho příspěvek a vyvolal faktickou poznámku pana předsedy Kalouska. Prosím, máte slovo. Já se velmi omlouvám, ve smyslu jednacího řádu nejde o faktickou poznámku, takže se hlásím s přednostním právem. A máte možnost, nikdo není. Děkuji pěkně. Já vzhledem k tomu, že se zaplnila vládní lavice, tak si dovolím vyslovit prosbu, která možná zůstane oslyšena, ale přece jenom ji vyslovím. Já prostě nejsem schopen pochopit to neutrální stanovisko vlády. Já bych nesouhlasil, ale chápal bych, kdyby vláda řekla, my souhlasíme s tím návrhem. Já bych si samozřejmě přál, kdyby vláda řekla, my s tím návrhem nesouhlasím. Ale nedokážu pochopit, že je to vládě jedno. Neutrální stanovisko znamená, že vláda říká, nám je to jedno. Tohle je bytostně politické rozhodnutí a zahraničně politické rozhodnutí. Zahraniční politiku vlády tvoří vláda, odpovídá za ní vláda. Pane první místopředsedo vlády Brabče, vám je to jedno? Vám je opravdu jedno, jestli to schválíme nebo neschválíme? Paní ministryně financí, vám je to taky jedno? Pane ministře vnitra, vám je to jedno? Přece to nemůže být člověku jedno, buď je pro nebo proti. Můžete nám to, prosím, kdokoliv z vás vysvětlit? Děkuji. Já vám děkuji a táži se, zda ještě někdo má zájem vystoupit v rozpravě k tomuto bodu. Nikoho nevidím, tak tedy s definitivní platností končím rozpravu k tomuto bodu. A budeme pokračovat. Zazněl návrh ze strany pana předsedy Stanjury, předsedy Kalouska a za celý poslanecký a pana předsedy Bartoška na zamítnutí tohoto návrhu zákona. A o tomto návrhu budeme hlasovat jako první. Já gonguju, jak můžu. Je tady žádost o odhlášení. Prosím vás tedy, abyste se znovu přihlásili.
Tak, já myslím, že jsme připraveni hlasovat, že se ten počet hlasujících víceméně ustálil. Pro jistotu zopakuji, hlasujeme o návrhu na zamítnutí tohoto zákona již v prvním čtení. Já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Jedná se o hlasování číslo 110, přihlášeno je 138 poslanců, pro 48, proti 15, tento návrh přijat nebyl. Budeme se tedy dále zabývat návrhem na přikázání výborům k projednání. Nejprve rozhodneme o přikázání garančnímu výboru. Organizační výbor navrhl přikázat předložený návrh k projednání hospodářskému výboru jako výboru garančnímu. Navrhuje někdo přikázání jinému výboru jako garančnímu? Prosím, pan poslanec Lipavský. Teď se ptám na garanční a dopředu hlásím, že jsem zaznamenal váš návrh v obecné rozpravě a určitě bych ho neopominul. Takže žádný návrh, jiný garanční výbor než hospodářský. Budeme tedy hlasovat. Kdo souhlasí s tím, aby předložený návrh byl přikázán k projednání hospodářskému výboru jako garančnímu výboru? Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro.